Čauky, Čauky. Vítejte do nového videa, dneska jsem tady s Míšou a pokračujeme v ježdění, takže jdeme na to. Tak Míšo, ukaž nám, jak dáváš koním papat. Tolik jardy? Jo, tomu stačí. Ale abych náhodou nemáš tlustý. No, on je stejně strašně, oni jsou strašně tlustí, takže jako úplně na dno jim to stačí. No ty jako ať z toho nepřibere náhodou. Stačí? Já myslím, že stačí, ne? Tak a ukážu vám, bo jste to ještě neviděli na YouTubeku. Jarouškovi jsem koupila nový podbřišník, už ho včera zkoušel. Takový krásný, jako má Denny. Akorát kratší. Takže od teď už může jezdit i se sedlem, protože už ho to nebude odírat. Tak dneska mi, že jste sedla, si bere madla, aby se naučila lépe držet nohama. Takže uvidíme, jak jí to dneska půjde. Tak, jsme tady u koníku. Míša si jde chytit Denny. A já vám ukážu, jaké mám nové čištění. Koupila jsem si tady nové toto, nahřívu ocas. A potom ještě jedno. Kde to mám? Tady. Kartáček, abych mohla dobře rozčesat Jardu, protože má hustou hřívu a ocas. A potom ještě Elinka si koupila takovýhle kartáček na jarinka. Takže, Míša, teďka na jaře začíná čištění. Tady s tímhle super odlínávacím kartáčem. Projede celé tělo. To smastí na kopyto. No, projede s tím celé tělo a potom bude pokračovat dál. Já mezi tím si vemu nový tady tenhle kartáč a vyčistím Denny hřívu a ocas. Koníci tu mají nahazené větvičky staré. Jakože nové, ale chápete, uřezené. A Erník už si do toho pustil. Oba si do toho pustili a okousávají si kmeny. I listečky. A tak. A zítra jim to zase dáme pryč, bo už to budou mít okousané a bude to suché. Máme koníky vyčištěné a Míša si jde dát madla na... Tak máme namadlované a jdu je hodit poprvé Míšu nahoru bez sedla, takže pojďme na to. Ještě jsem neřekla zeď, Michala. Míšu máme nahoře, takže pecka. Jdu jít na lunch. Míša byla vyslána na kruh. Zde, narovnej se, Míšo. Tak, uvolni pánev. A neopaluj se. A budeme všichni sledovat, jak to jde Míši na madlech. A já myslím, že jí to půjde úplně stejně jako na sedle. Takže... A křoví se mi tady matá do toho. Takže to budeme sledovat. Jdi dál, Denny. Tak je hodná, ano. Tak Míšo, pat ty dolů a nohy natáhni co nejníž pod sebe. Tak a zaklin se trochu. Tak, super. Krásné. Jak se ti jede? Krásně. Jo, to je dobře.
To je super. Tak, pokračujeme. Je to lepší? Jo? Z toho ne? Hustý. Tak od teď budeš jezdit na madlech. A zkus se nedržet. Ježíš, neboj se. Otěže můžeš držet v rukách. No tak, ano, tak, přesně. Výborně. A mezi maličky si to dej, ty otěže. Ano. Jako by si držela dva hrníčky. A nesmíš je vylít. A můžeš klidně i otevřít oči. To vůbec nevadí. Vidíš, ale teď můžeš dělat více figur než nasada. Můžeš se klidně otočit dozadu. No, normálně přehodíš nožku a seš vzadu. My jsme to museli v jezdňáku, ale na sedle, na anglické jsme to dělali. Tak jo, tak si lehni. Málo se jevi. Dani, málo se jevi, Míša si lehne. Ano, krásné. Tak, a teďkom, pojď, ale dám. Počkej, až se jde z kopečka, můžeš si lehnout a jít dopředu. Můžeš ji pošimrat na ouškách. A zkus to. No, vidíš. Víš? Tak, Míša, drž tvar, paty rolu. A natáhni nohu dolů ještě. Tak, super. A pod sebe. Tak, hezky. Krása. Tak pokračuje naše jízda. Že Denda? Deny se to vyloženě líbí. I tohle teď začal dělat pořád. Ona se dělá fakt furt. Všimli jste si, že jsme změnili směr. A za chvíli si zaklušeme. Že, Míša? Jo! Takže ještě chvíli pochodíme, já to stopnu a pak si zaklušem. Tak dobrý, můžeme přijít ke klusu. Míšo, prava leva. A zmačkni. Zmačkni, mačkej, drž. Tak, ano, takhle se mačka. Našlapej, kobylo. Tak, a když ti přejde, tak ji zmačkni prostě. Aby si krásně klusala. Super, a uvolni pánev a drž se stehnama. Krása. Paty dolů. Neboj, já jenom popoháním. No beru si, mám v jedné ruce tady tu šírku a snažím se to nějak zvládat a přitom natáčet. V klidu, krásně sedíš. Změnili jsme směr a klušeme i na druhou stranu. Tak, Míšo, hlavně se uvolni v pánvi a snaž se držet kolenama a stehnama. Krásné. A moc se nepředkláněj, spíš se zakláněj. A když jedeš do kopce, tak jo, no. A ty šlapej, kobylo. Ano, hodna. Jsi se mnou povídal normálně. Dani, šlapej pěkně. Krásný, zakleň se víc. No teď ne, ale od teď už se zakleň, dozadu. Tak, jak jdeš do kopečka, tak já tak se kapku předkleň, ale jinak se snaž být rovná nebo zakleněná. Nevypadáš blbě. Tak a teď ji rozklusej sama. Tak, paráda, super. Tvoje, ne, ty jsi nějak tady... Jsi zrozila, ty kočko. I ty jedna, holka. Zaklon, Míšo, zaklon. Dozadu, ne dopředu. Paty dolů, špičky ke koni a drž se těma kolenama. Ať ti ta noha tak neposkakuje, ale snaž se jí držet na jednom místě. Tak super. A jak se nebudeš bát, můžeš se klidně aj pustit. Tak ne. Tak... Dobře, ale snaž se uvolnit pánev a jinak v zádech být narovená ramena dozadu. Že jo, jsem ti to říká, no. Tě budou bolet stehínka z toho.
Tak, Míša si dneska skočí aj na volno, jakože zajezdí, chápete? Tak se budeme dívat, jak jí to jde. A nemusíš chodit úplně dozadu, můžeš prostě, tak jak se ti bude dobře, takové kolečka kolem mě. No. Tak. A nedrž se, musíš jí šoferovat. No, tam si běž kapku doprava. Tak, paty dolů, super. Nechce, no. To se musíš snažit. Engine ti pomáhá. Tak. A Míše to krásně jde. Míše se musí naučit hlavně zatáčet a tak. Takže aby se to naučila, tak musí jezdit taky někdy na volno, že jo? Takže, proč se točíš ke mně? Otoč tam. Doprava, Míšo. Ano. Nohu použij, výborně. Tak, a můžeš si podle libosti měnit směr. Dobře, ale nechoď tak daleko. Ne, protože mi tady chybíš, tak abys mi nebyla daleko do mě. No. A snaž se dělat jakoby oval, no. Ano, špičky ke koni. Takhle. Super. No, pabízej, pabízej. Super. Tak, a netahej ji tak z prudka. Jenom mírně, mírně a používej i nohy. Krása. Jde krásně s hlavou dole na volné otěži. Uvolněný, poslušný koníček. Dolů, dolů, dolů. Ať se neotačí rovnou na mě. Tak, musíš si otočit tam, kam chceš ty, aby šla vždycky. Ale krása. Krásně šlapete na volné otěži a jde vidět, že ti nikam neutíká. A že tě jako více méně poslouchá, no. A je to vhodné koní pro začátečníky? Ano, ano, Míšo. Není moc tlustá, vůbec není tlustá, na svoje plemeno je právě tak akorát a je to naprostý vhuň, vhuň, naprosto vhodný kůň, neboli zkráceně vhuň, pro začátečníky, ano. Na rozdíl od Jardy, který je jak z divokých vajec někdy, ale taky je šikovný. Ale Dany krásně šlape, tak a teď tady projď přede mnou, doleva otoč, tak a změň si směr. Super, výborně jde vidět, jak Míše krásně používá nohy. Tak, Míše krásně změnila směr, ještě udělá pár koleček, aby se Dany vydýchala. Potom ji vypustíme a jdeme pracovat s Jarouškem tam, doleva, doleva. Ano, kopyta ji musíme vyčistit, přesně, přesně tak. Vyčistíme kopyta, namažeme kopyto jedno a vypustíme ji. Přesně jak říká Míša. Tak, já tě natáčím. Ne, tak já tě ještě vyfotím. Tak Míša má odjížděno a leze dolů. Míšo, prosím, můžeš na levou stranu. Kráza! We'll be right back.
Po práci jsem Jardu vzala do přístřešku a dneska tam vydržel krásně svobodně stát. A chodí si tam na sůl. Nikdy kradně drebeť. Paťák. Vždycky, jak ho tam pustím, tak vystřelí jak prase. Ale dneska krásně stojí. Šikulá. Pása. Konici mají žrádlo, vodičku, větvičky nové a už mají klid. Takže to už by bylo z dnešního žení úplně všechno. My vám s Mišou děkujeme, že jste se podívali na naše nové video. A uvidíme se příštího videa. A na Insta už za chvíli rozjedu soutěž, takže sledujte nikol.a.dene. Děkuji. Čauky!